Brno. Brno, Červený kopec. Rezidenční komplex Rustikál. Podobné bydlení v Brně budete hledat jen těžko. Tento byt, 5+ KK, se 2 koupelnami a terasou, strčí do kapsy řadu i těch úplně nových. Jen obývák s kuchyní, má plochu panelákového 3pokojáče. Nejde ale o snahu se odlišit, i když v takovém bytě a na této adrese se o to nemusíte ani snažit. Jde přece o jediné, o váš pocit, že se tady, každý den, budete cítit blaze. A není to žádné klišé. Na terase 37 metrů čtverečních vám do talíře žádný soused nebude koukat. Ani při ranní kávě, ani při večerní grilovačce. A ten výhled do zeleně, ten nezevšedí. Nikdy. Je tohle váš byt snů? Jestli ano, přijďte si ho prohlédnout. Takže, na viděnou, s Kateřinou.